Dámy a pánové, už opravdu dlouho, ale dlouho jsme tady neměli žádnou reakci na Reddit. Tak samozřejmě je čas to napravit, ne? Ne. Takže se dneska, dámy a pánové, podíváme na opět český Reddit, protože na jiný Reddity nereagují, vole, reaguje jenom na český. Pojďme se na to, dámy a pánové, podívat. Hned jsem tady, vole. Máme tady nějaký příspěvky, já zatím najdu úplně ty nejlepší. Dobře, měli jsme Vánoce v televizi, samozřejmě byly pohádky a byla tam tahle scéna. I was watching, jak si nevzít princeznu and this scenes. Scén, to je jedno. Remind me of Courtine meme. Tohle je taková... Dámy a pánové, já si myslím, že tady tento obrázek, kde je tady paní ve... docela veprostřed jakoby obrazu a okolo ní stojí týpci, dámy a pánové. Známe to. Já si myslím, že to všichni moc dobře známe, akorát tady to je stejná verze toho, akorát tak třeba 10 000 let zpátky, víš co? Před 10 000 rokama, dobře, takhle rokama, to vypadalo přesně takhle, vole. Tak si to můžete zkusit taky doma. Ty pičo, kurva, tak to ne. Co? To ne. Na jaké straně jste, which side are you on? Jo, tak to jsem přece akorát anglicky, super, děkujeme. To je debil, no tak to jsem neviděl. Seznam nebo Google, dámy a pánové, přesně tak, ty vole. Já si myslím, že tady je to hodně jednoduchý. Lidi pod 40 Google, lidi na 40 Seznam.cz. Naprosto jednoduchý. Ludmila sděluje důležitou informaci. Přeji všem šťastný nový rok, šťastný nový, ty vole, nový rok, s měkkým i, dobře, Petr Vrána. A Ludmila, mě umřelo morče dnes. Tak to je mi upřímně Ludmily líto, že jí umřelo morče. Je mi to opravdu strašně moc líto, strašně mi to mrzí. Proč jako vědec nebudu volit, ježišmarja, to jsou volby, tak to i hned zavírám, nechci volby, hoši, nebudu tady řešit volby, politika, hoši, to sem nepatří, kámo, já sám, vole, volit nepůjdu, mám to v píči, vole, nějaký volby, kámo. Nepůjdu volit, protože mi ještě nebylo 18, jo, dementi, vole. Rejpalové, vole, v komentářích, držte huby, jo, vole, když mi bude 18, tak půjdu volit, vole, ale teď ještě nemůžu, vole. Ale tohle ne, tohle bych tady, vole, rozděl diskuze, já to nechci, Jak jste na tom vy, bramborový knedlík, houskový, jo, bramborové knedlíky, houskové knedlíky, karlovarské knedlíky, ty pičoši. Mám rád všechny tři, ty vole, všechny tři, ale nejvíc to asi vyhrává, pičo, houskový knedlík, pořádná houska, ty vole, to je ono. Co děláte vy? Já tady momentálně kecám tady do dvou monitorů, do jednoho mikrofonu a do jedné kamery a koukám tady na pičoviny, vole, co tady dávají lidi na internet. Ale týpek tady jako... To asi jako nebo... Ty pičo, tady týpek fakt lyžuje, kámo. Na tom se dá lyžovat, jo, ty vole. No, taky jako samozřejmě může týpek, víš co, jezdit na lanovce, kámo, dokola, víš co, kámo. To jsem vždycky chtěl udělat, kámo, nebo chci to i teď udělat, víš co, někdy prostě na lanovku, akorát hoši, tady jeden problém, mám strach z vešek jako svině, ok, vole, mě dělá problémy normální lanovka, pičo, prostě jet lanovkou nahoru, kámo, pičo, vole, nedávám, chcípám tam, ty vole. A kámo, prostě jet, kámo, nahoru a pak to se s lanovkou dolů a takhle, pičo, jezdit furt dokola, kámo. Krát, abych to nedal, kámo, abych se posral, abych, pičo, jel dolů, kámo, pičo, pode mnou, vole. Ty pičo, hoši, posral bych se na tvrdo. Tady je velmi dobrá otázka, proč nespíš, když jsou skoro 3 ráno? To mi píše hodně lidí a hodně se s touto otázkou potýkám já sám. Abych vám měl říct z mé vlastní strany, co dělám ve 3 ráno, edituju videa a vydávám je na YouTube. Všechno, to je všechno. Můžeme jít dál na další příspěvek, vole. Včera byla na očku vyslovena pravda. Ježiš, ty vole, to je tadyhle to očko, kámo, ježiš, tam můžu... Prdele, vole, skurvený energiťák, kurva fix, do píči. Ty vole, já si tady prostě rozleju energiťák, vole, já se poseru, kurva fix, do píči. Co fakt stane do mě, víte co je prdel? Že to už je dneska druhý rozlitej, ty vole, já jsem si dneska rozbil asi 2 hodiny zpátky jeden, kámo. No každopádně, co jsem chtěl říct, očko, tady, vole, píšou dementi, kámo, prostě na očko, vole, zprávy. Vidím správně, že tam je napsáno, moč je uložena v koulích. Strejdo, přesně tak, ten člověk má pravdu. Okay. Moč je uložena v koulích, vole, kdo tomu nevěří, tak je debil, vole. Fotky ze Silvestra, ježišmarja, ty vole, kdybych já měl ukázat své fotky ze Silvestra, ty vole, hoši, ty bíčo, kdybychom se posrali, ty vole, to bych dostal i hned ban, vole. Aha, to jsou pěkný fotky ze Silvestra, si myslím, to je hodně dobrý, ty vole, jakoby, už je zadýmeno, ty vole, to je jako když večer byste přišli tady do mýho pokoje, vole, jak byste neviděli na metr, kámo, tady vždycky jedu, ty vole, dělám si videa. A do toho si tady vapuju jak pánka. Co děláte s ponožkami, kurva, vole, co bych s nima do píči dělal? Je tady taková věc, která se dá dělat s ponožkama. Pochopí jenom starší lidi. Nasazuji si je, navlékám si je, natahuji si je, nandavám si je, dávám si je,
Mám proto jiné sloveso. Ty vole, hoši, tak to jděte do píči tady s češtinou, vole. To mě nezajímá. To je nejvíc originální petarda, kurva, nebo pičo, rachejtle, vole, kterou jsem kdy v životě viděl. A ten komentář, kdybyste chtěli být kreativní, přesně. Tohle to je kreativní umění. To je umění tohle, vole. To je jako takhle, já proti Alzákovi nic nemám, mě to nevadí, vole. Jako sice mluví jak takhle, jak debil, ale mě to nevadí, kámo, jakoby. Já to mám v piči. Ale vím, že to lidi dost nemají rádi, ale kámo. Takhle to udělat, ty pičo, to je geniální. Genialita, ty vole. Padl rekord, meteorologové naměřili 18,2 stupňů, vole. Ty pičo, a to je pravda, kámo, hoši. Já nevím, kdy to bylo, ty vole, den, nebo 31. dokonce, ty pičo, skoro 20 stupňů, si pamatuju, kámo, vole, jsem šel ven tady úplně, ty pičo, já jsem se ho posral, kámo, já jsem šel úplně nabalenej, bunda, vole, všechno možný, kámo, ty vole, já jdu ven, jsem tam chvíli, no pičo, tady je horko, sundávám si úplně všechno, jsem tam v triku a v kraťasek, ty pičo, je mi zlé, kámo. Dovolte mi shitpost na závěr roku, pohleďte na nádheru, kterou je mapa našeho Krchova. To vypadá jak péro, ty vole, proč to kurva vypadá jak péro do píči, ty vole. Nevím. Ach jo, ty píče, mě je zle, kámo, mě, ty vole, to je... I love this beer, dámy a pánové, to si myslím, že naprosto všichni, ty vole. Dámy a pánové, 12 plzníčka, ty vole. Hoši, na to se jenom podíváš a máš to v sobě, kámo. To já to nechápu, ty vole, to prostě, vidíš basu 12, ty vole, za minutu se podíváš, ona je v píči. Kámo, on je v píči a ty máš v sobě, vole, ty seš namrdaný jako svině, vole, absolutně nechápeš, jak se to stalo, ty vole. Ježišmarja, kocůrek vypadá spokojeně, že? Přišel jsem k dobré známosti na návštěvu a taky jsem byl zvědavý na jejího kocoura Maxe. Podle rodokmenu je to Don Juan, je mu 8 měsíců. Kocůrek vypadá spokojeně. Já si myslím, že kocůrek vypadá hodně spokojeně. Kocůrek, ty vole, kocůrek by nejradši, vole, to je jedno, vole, nebudu tady začínat nějakou agresi, jo, pan Babiš je skvělý člověk, že ano, ty vole, já to mám v píči, vole, jako, jako Babiš je, vole, dobrý, konec diskuze, konec, zase politika, vole, mrdám politiku do huby, vole. Jaký byl ohňostroj, ale pozor, dámy a pánové, pozor, vy si možná budete myslet, že to je klasický video nějakého ohňostroje, ale pozor, vidíte tady tu NSFV, dámy a pánové, to znamená, že to bude nějaká bomba, to bude znamenat, že to je nějaká bomba, vole, tak na to si jdemu sluchátka, abych to slyšel, vole, ty vole, 18 plus, ty pičoši, tak to bude insane, tak ukáž, pičo. Jo. Dobrý, tak já jsem čekal, že tam ty vole někomu ustřelí palice nebo něco, kámo, a on je to fakt normálně reálný ohňostroj. Proč to dávají 18+, a NSFV, kurva, ty vole, já jsem se těšil, vole, jsem skurvený celý den, vole. Kámo, tohle je tak do píči true, kámo, byt v Praze za 20 000 měsíčně, kámo, máš postel, jen místnost jako z postelí, píčo, třeba 2 metry na, 2 na 2, kámo, třeba, víš co. Bez energie, bacha na to, ty vole, bez energie, protože s energie má, ty vole, to je tam za kilo, týpek vole, za nájem, ty pičo, ale jako to je insane, no, ty pičo, už jenom jako, vole, prostě klasický nájem, ty pičo, jsou rakety, ty vole, a ty vole, jako ty energie, ty pičo, to jsou taky rakety, já bych se přiznal, já docela koukám, jako, ne, jako jsem ve stavu věku, kdy ještě jako neřeším úplně bydlení a tak, ale mám v plánu jednu takovou věc, jo, ale hodně do budoucna, už jako začínám trošku na to koukat, jo, tady na ty vole byty, takový, jako, mám v plánu jednu věc, nebudu říkat nic zatím, okej? Okay? Ale jako co tak koukám, ty píčo, vole, na tom internetu, na ty inzeráty, kámo, tak ty vole, normálně vždycky předtím, než se jdu podívat, tak si sem vemu kýbl a celý ho vzbleju, kámo, protože vole z těch cen, jakoby, já nevydělávám, jo, jakoby, nebo vydělávám, víš co, ale prostě brigáda, jo, YouTube, z YouTube nemám nic, ale chápeš to, takže nevydělávám, vole, 50 000 měsíčně, to vůbec, kámo, jsem rád za 5 kilo, ty vole, ale jak říkám, vole, jako, nekupuju byt, nekupuju nic, jo, zatím ne, vole, si myslím, že rok ještě nic kupovat nebudu, vole, na to seru, ale začínám koukat tady prostě, vole, v okolí na nějaký nemovitosti, vole. Oh, můj bože, dámy a pánové, já bych to zakončil, protože tady na tom Redditu už nemáme skoro žádný příspěvky, nebo musel bych hledat fakt jako dost, vole, ale já bych to zakončil tady tou otázkou, neboli diskuzí, vole, jak chcete. Čuráte ve sprše, napište mi do komentářů, jestli to dělat, nebo ne, ty vole, radši to nepište, mě to nezajímá. Počkej, co tady je za odpovědi, ne, to rovnou zaškrtnu, vole, prostě když se sprchuju, tak se vyčurám a odteče to prostě hned.
takže ti to teď prostě netočím, Alexi. Oblíkla jsem si kvůli tobě plavky, abys to viděl, prostě se vyčurám a oteče to pryč a neříkej mi, že ty jsi to nikdy neudělal. Já dám ne a nebudu se k tomu dále vyjadřovat, dámy a pánové, a myslím si, že toto video se schýlilo krásně ke konci, hoši, dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukujte cecky, doufám, že jste se dneska při tomto videu pobavili, vole, já už nemůžu mluvit, hoši, čtvrtý video zase za den předtáčím, jak zvrat makám, ty vole, jako svině, to je všechno, doufám, že se vám líbil tento Reddit, já to vypínám, vole, nazdar, už je mi z toho zle, hoši, to je všechno, čau, nashledanou, dejte mi like a odběr, vole, a mějte se hezky, šukujte cecky, nepamatuju si, jestli jsem to řekl.